Takže čus lidi, zdraví vás tady fotr u dnešního videa a jak vidíte, tak já jsem zase opět v Praze, nečekaně. Dneska se chci ale podívat do restaurace U dvou koček. Je to velmi stará pražská restaurace, velmi známá pražská restaurace a hlavně figurovala ve filmu Vrchní prchni, kde tam byla krásná scéna, jak tam borec měl odkrvenou tu ruku, protože měl tak dlouho zvedlou a nikdo ho nepřišel zkasírovat. Ty doby, doufám, už jsou pryč a my se chceme do dvou koček dneska podívat. Samozřejmě nebude to asi žádný gurmánský zážitek, vesměs je to vlastně turistická restaurace opět, že jsme v centru Prahy, ale myslím si, že už jenom pro mě ten osobní zážitek, že se konečně najím U dvou koček, protože Vrchní prchni strašně miluju ten film, mám ho moc rád, tak už jenom to pro mě znamená štěstí. Já si myslím, že by se mohli jít dovnitř, protože je obrovská zima, kameraman se zatím ještě neklepe, ale za chvilku začne a to už pak nenatočíme vůbec nic. Tak jdeme dovnitř, světlo tam není nic moc, jako v každý tady tý starý pražský restauraci, ale my si s tím poradíme. Tak co, jdeme dovnitř? Jdem, to bude rozklepaný, pojdem. Takže my jsme uvnitř a dá se říct, že to tady je skoro pořád stejný, akorát jiná podlaha. Myslím, že tenkrát tady nebyla tato dlažba, ale ty obrázky, které tady jsou dobový, tak některý z nich tady, myslím, že v tom filmu byly. Je to krásná, stará hospoda. Mám rád tyhle ty hospody, dřevo, prostě opravdu ty klenby a to, moc se mi to tady líbí. Dal jsem si samozřejmě malou Plzeň, protože se o téhle hospodě říká, že to je prej nejlepší Plzeň v Praze, že Plzníčka by tady mohla být výborná, takže Plzničku jsem si dal malou, páč, dneska neřídím, dneska řídí tady Mameraman, zmrzlej. Řídíte teplo, děvinko? Ještě ne, já tě dvakrát oběhnu, o, jednou, dvakrát bych to asi neudejchal. Máme tady samozřejmě nějaký studený předkrmy, pražská šunka, tak ta nesmí chybět v žádný turistický restauraci. A tak dál, máme tu nějaký polévky. Ty ceny nejsou tak hrozný, čověče. Polévka 69 Kč v centru Prahy si myslím, že je na klid. No a pak samozřejmě tradiční české jídla. Gulášek, svíčková, žebro samozřejmě, koleno, nesmí chybět, to mají turisti nejradši. Ježíš, bramborové knedlíky plněné uzeným. Ty, vole, jsem dlouho neměl. Tak jo, tak jdeme něco vybírat, pojď, protože mám hlad a tady nesedíme asi 2 hodiny, ty vole. Klasický lístek, ty vole, kde jsi to viděl, ty vole, naposled. Ty vole, to jsem dlouho neviděl v hospodě lístek, vy. Dneska už se moc lístky nedává, je to krásný retro. Hele, napište mi jako do komentáře, kde ještě v hospodách dávají lístky. Tak já věřím určitě, že v nějakých těch menších hospodách na těch vesničkách, že ještě prostě ty lístky jdou, nebo v těch menších městech. Ale v Praze jsem lístek neviděl hodně dlouho. Děláme špinavou čočku, máme ty vole. Jak to? Tam nějaký flek. To masný od těch tuků furt, ty vole, jak se furt žerou samý sádla, ty vole. Všude samý sádlo. Hele, takže my jsme objednali, ještě teda než vám řeknu, co jsme objednali, tak musím extrémně pochválit obsluhu teda jako. To jako se nám stává málo kdy v restauraci, když sem naběhneme s kamerou. Samozřejmě my jsme se ptali, jestli si to můžeme natočit, to je v pohodě, ale to, že my jako řekneme obsluze, že vlastně chceme ty jídla postupně, aby nám to nestydlo, tak jako není problém, vlastně nic tady není problém a ta obsluha je naprosto milá prostě a vstřícná. Tak to se mi líbí, hnedka na první dobrou prostě se mi tady sedí líp. Tak a teď co jsme si dali? Takže my jsme si dali pivovarské prkénko. Polívku jsme si dali silný hovězí vývar s masem, nudlemi a knedlíčky. Na to máku tady kameraman, ten úplně zářil, když jsem o tom mluvil. Museli jsme dát ty bramborové knedlíky plněným uzeným vlastně a cibulku se zelím. Já bych možná radši se špenátem, ale nevadí. Jo a dali jsme si moravského vrabce s bramborovým knedlíkem. Jsou to takový český klasiky. Když si vezmu, že teplý předkrm je pikantní masová topinka se sýrem a stojí 119 korun, tak to za ní dáš i fustí. Ústí není Praha, pánové. Ústí není Praha, na nás si nepřijdou. Ústí není Praha, víte, Brzo? Já si jako malej kluk pamatuju, že když jsem třeba šel mámě pro cigára do hospody, tak jsem stál u toho výčepu a třeba ten výčepní tam stál naproti mě, točil ty piva. Půl hodiny se mě vůbec nezeptal, co potřebuju. Byla to taková klasika a na základě toho vznikl vlastně tenhle ten krásný film, kdy to měla být vlastně, jak to říkali komunisti, konstruktivní satira, kdy se mělo poukázat na to, že vlastně ty lidi v tom pohostinství nechtěli moc pracovat. Doufám, že teďko neurazím žádný vlastně vrchní, který v té době pracovali, protože i můj otec byl úspěšný vrchní a vedoucí v několika hospodách za komunismu. No a tam máme krásnou fotku pana Abraháma z toho filmu, kdy má na sobě tu paruku. Je to nádherný a mi se tady strašně moc líbí. Takže máme tady předkrm. Tohle to bych úplně jako předkrm nazýval, je to pro dvě osoby psaný. Já bych řekl, že buď pro tři, nebo pro jednoho Honzíka. Máme tady tu tlačenku, máme tady tu pražskou šunku klasickou, máme tady vepřovou krkovičku,
Ta barva samozřejmě není růžová, protože to není uzený. Je to vlastně jako pečená krkovička, ale máme tady uzenou krkovičku. Máme k tomu hořčici, křen, nakládanou cibulku a okurku. Krásný jemný plátky na nářezáku. Ale dobrá. Ale ten ocet a ta cibule by se k tomu hodila, kamaráde. Tláča super, hodně jemňounká, takový krásný plátečky. A co bych chtěl ochutnat teď, je ta jich pečená krkovička. Samozřejmě ta barva asi vás může malinko odradit, ale tím, že vlastně není uzená, je pečená, tak má takovouhle klasickou barvu toho pečeného masa. Tohle miluju. Prostě upečeš krkovičku, necháš ji zachladit, mají schladíš, nařezáš ji na takovýhle plátky a je to strašně dobrý. Ta pečená krkovička, tam je prostě baví, kamaráde. To je úžasný. Za mě super, jako. Zkusím i tu uzenou krkovičku. Taky vypadá krásně. Uzená krkovice, nevypadá to, že by byla od někať z Kauflandu. Voní po kouři krásně. Bude od nějakého řezníka. Výborná uzená krkovička, opravdu cítit po kouři. Ten tuk v té krkovičce se ti v té puse jako rozpouští. Není to takový ten rosol, víš? Je to takový hezký, jemný. Fakt dobrý. Je to takový klasický prostě talíř k tomu pivku, když si to dáte ve dvou, dáte si k tomu tu dobrou Plzeň, kterou tady mají. Tak si myslím, že prostě za mě ideální předkrm, ale fakt jako ideální. Ale musím říct, že to je za dobrý peníze na to, kde jsme, a že to mají i dobrý. Co mi nejvíc ale chutná, je ta pečená studená krkovička, která je prostě úžasná. S tím křenem a s tou hořčicí nemá chybu prostě. Tak, máme tady ten vývar a já musím říct, že jsem nečekal. Nečekal jsem, vypadá krásně, je nádherně čirej, je fakt pěkný. Už na něm vlastně na pohledu vidíte, že je silný. Jsou tam játrový knedlíčky, máme tam nudličky, máme tam masíčko, prostě to je, tenhle ten vypadá fakt dobře a už se na něj normálně těším. Jdeme do něj? Dobrý, já bych se ho trošku malinko přisolil, o to tu máme tu sůl, ale asi furt lepší, než kdyby byl přesolený, že jo? Ale fakt ta chuť je dobrá. Vývar je pěkný, silnej, čirej. Já vůbec, když jsme se dneska šli, já jsem se trošičku bál, aby to nebyl nějaký průšvih, protože přece jenom tyhle ty pražské hospody pro ty turisty nemají úplně jakoby dobrý hodnocení, ale tohle je fakt dobrý jako. Knedlíčky bys nesli teda víc jater, je jich tam málo, a víc česneku. Není to úplně ten játrový knedlíček, který bych já vyhledával. Čekal jsem, že to bude takový to tři játrový knedlíčky a čau, nazdar bazar, jo. Tady je ještě raz, dva, tři jsem sežral já. Tak pět knedlíčků, to je dobrý, ne? Výborný vývar, ty vaš. Tak jest, ty to sežeru. Hele, máme tady první jídlo, máme tady moravskýho vrabce se špenátem a s bramborovým knedlíkem. Vypadá to pěkně, porce je hezká, poměrně dost masa, velký kusy, špenátek vypadá taky skvěle. Bramborový knedlík nám hnedka obsluha přiznala, že ho nedělají, ptal jsem se. Líbí se mi, jak okamžitě prostě obsluha řekne, bohužel, ten neděláme, ten si necháváme vyrábět. Vypadá to pěkně, poctivě a my se do toho pustíme. Ne, já si musím udělat místo na ty uzený knedlíky s tím uzeným masem, na ty se těším moc. Tak pojď do toho. Klasicky pečený vrabec, ale zajímá mě, jestli je měkoučkej. Ale jo. Ten se trhá, kamaráde. Tak to je krásný. Hezky opečený, kmíneček, koření, to se mi líbí, vypadá to moc pěkně. Pěkný kusy masa, krásný. Ukaž ten knedl, omastíme si ho pěkně, ať se leskne. Ale pěkný knedlík, jako na to, že ho vozej, tak dobrý. Počkej, zkusím nějaké s tím špenátkem a s tím výpekem. Ježiš, tohle to já tak miluju, tyhle. To je tak skvělý jídlo. Knedlík je výborný. Musím říct, že knedlík naprosto v pohodě. Špenát je krásný, česnek. Pojď na to ještě. Tohle to je jídlo, který já prostě zbožňuju. Teď ten špenát prostě, jo. Pojď sem, ty hajzle. A teď to maso takhle, jo. Musíš si to umět takhle jako dát do ty pusy celý. Dobře udělaný jídlo, dobře udělaný špenát, dobře udělaný maso. Já s tím nemám jediný problém prostě. Skvělá ta šťáva, silná, pěkně ochucená. Dobrý ten špenát, česnek, skvělý ten špenát dokonce bych mohl říct. A to maso excelentní, kamaráde. Ono je fakt výborný. Bez keců. Jemnej ten knedlíček, opravdu jemňoučkej. Skvěle vychucený ten špenát, dobrá silná ta šťáva a dobrý maso. Fakt dobrý vrabce, jako kamaráde jsem překvapený, nečekal jsem.
opravdu dneska jsem nečekal. No a teď si dáme ty knedlíky s tím uzeným masem. A ještě musím říct tady, jak přišli nějaký cizinci za tebou, jak si tam sedli, tak já to tady jet, jo, jak jsem se tady úplně jako prožíval, tak oni úplně na mě koukali, ne. Ne, naučím jíst, ty vole. Víš co? Neumějí jíst, vole, v té cizině. Fakt neumějí, jako. Jo, Italové tady. Oni neumějí jíst. Oni se neumějí najíst pořádně, víš co? Jo? Mě to naučíme tady. Dal jsem si tady ještě polotmavou třináctku. Kdy teda je to pivo od Muflona, je to tak, říkám to správně. Shodou okolností to je vlastně člověk, který tady našemu kameramanovi zachránil na Ukrajině život. Doslova, to není žádná sranda ani recese, to je opravdu skutečnost. Nebylo to teda za dob té války, že jo, není to žádný voják nebo něco takového, ale stala se mu tam taková jedna nemilá příhoda. A tenhle ten člověk, co vlastně vaří tohletoho muflona, tady našemu kamarádovi zachránil život a proto to tady zmiňuju. No a my se teď počkáme na knedlíci s uzeným a jsem zvědavý, jestli budou skvělý. Tak máme to tady hřeb dnešního dne, dnešního videa, kdy na ten se vlastně těšil úplně nejvíc, bych řekl. Jsou to plnění knedlíky s uzeným masem, se zelíčkem, s rancem, ale opravdu s rancem, krásný smažený cibulky. Plave nám to krásně v tom tuku, což miluju prostě. Já to doma třeba dělám tak, že ten výpek na té cibuli dělám vlastně ze sádla, jo. Tu cibulku smažím v sádle. Vypadá to fakt pěkně, knedlíky vypadají krásně. Jdeme se do toho pustit. Co kamera? Už máš na to chuť? Voní to neuvěřitelně teda. Jo, knedlíček vypadá pěkně. Uzenýho bych možná snes trošičku víc, ale není oschlej, je pěkný ten knedlík. Zelíčko musí být. A samozřejmě to, co nejkrásnější na tom jídle, je ta, pojď sem, ta smažená cibulka. Jo? Takhle prostě to miluju. Málo to uzenýho se sice, já bych ho tam chtěl mnohem víc. Co ale skvělý, je to zelí, který, jak bychom říkali minule s Honzikem, hospodský, někdo tomu říká moravský, ale moravský je trošičku něco jiného, to je zahuštěný moukou a tak dál. To zelíčko je krásně nasládlý, ale není úplně moc. Co vám tam vlastně udělá opět tu nejkrásnější chuť, je ta smažená cibulka, která je sladká, ten knedlík s tím zelím. Jsem ještě neochutnal uzený, ty vole. Je ho tam fakt málo. Chtěl bych ho tam teda mnohem víc, no. Je škoda. Uzený ho mohlo být víc. Ježišmarja, to jsou bomby. Tady jsme se tady obsluhy říkali, že jim to dělá nějaká knedlíkárna, která dělá čistě knedlíky a za mě na pohodu jako. Vůbec to není špatný. Dávám minusový bod, že si nedělají sami a dávám minusový bod za to, že tam je málo uzenýho. Vlastně i skoro jako samotný knedlík, to uzenýho tam je strašně málo. To je velká škoda. Já jsem na ty český jídla prostě ulítlej, no. Je to 249 korun, není to asi úplně nejlevnější porce. A zase musím říct, že to jsou opravdu jakoby dva rozkrojený obří knedlíky, ale uzenýho bych chtěl víc. Ale tady v tom jeho víc, podívej. To je vypadlo, ty vole, já si naberu, pojej. I s tím uzeným, ty vole, pojď sem, ty hajzle. Za tebou sedí taky dvě krásný mladý holky, cizinky, ne? A jak na mě koukají, jak tady jíme, jak to točíš, ne? Úplně se usmívají, ne? A říkají si, že to mu chutná, ty vole, to je neuvěřitelný, vole. Co to jí, ty vole, to chceme taky, vole. To jsi skvělý prostě. A ten si dá nějakou piču. Co jí tamhle ta slečna? Hoďte jí tam, vrabce. Za mě překvapení, velký. Čekali jsme to horší, protože to hodnocení na Google není moc vysoký. Tohle to mě dost překvapilo. Tady ten kuchař, který tam vaří, tak to dělá tak po domácku. Jo, i když nedělá svoje knedlíky, tak ale to ostatní je takový domácký, takový dobrý, takový fortelný. A to mi chutná. Nic, my si to tady dojíme, kamera to tady dojí a řekneme si k tomu něco. Kde? Stop kamera! Takže my jsme venku, co jsem chtěl říct, jsem řekl uvnitř, ale co musím ještě vypíchnout, je opravdu ten servis. Servis je vstřícný, takový kamarádský, byl takový mladý kluk, ale za mě úplně v pohodě. Vyšel nám vstříc ve všem, co jsme chtěli, to se mi strašně moc líbilo. Dnešní útrata bez diskréce 840 korun za všechno, co jste viděli, což si myslím, že není úplně špatný, ale obědový meníčka mají kolem 130 až 150 korun, což si myslím, že je super. Návštěvnost odpoledne právě přes obědy, česká klientela, na večer je to takový spíš většina cizinců, míň Čechů. Ale i spousta Čechů sem chodí na pivko, protože to pivo mají tady fakt dobrý. A ještě tady jenom připomenu, tak ty holky za náma si dali opravdu nějakou kravinu, jo. A jestli řízek, ty vole, s ranolkama, jo. Místo by si dali vrabce pořádný. A já to příště naučím. Hele, za mě úplně všechno. Komu se tohleto video líbilo, ať dá like. Kdo by chtěl vidět tyhle videa, dá odběr. No a zdraví vás tady Fotr, tady ten rozklepaný kameraman. Víte se, jdeme ještě ke Švíkovi. Tam je prázdno, tam nejdem. Ty vole, tam je úplně vymetýno, kámo. Ty vole, to není dobrý. Tak to není dobrý znamení, kámo. Ty vole, úplně prázdná putika. 6 hodin večer, ty vole. O kousek dál, tam je úplně narváno, ne? Tam si není nikam sednout, vole. Ty krávo.
Tak tady bych chtěl pracovat, ty vole.